Ty světla jsou fakt strašný. Takže. Nikdy jsem si s kamerou nepovídala, ani s foťákem, ani s ničím podobným. Je to docela zvláštní, jak to tady na tebe svítí, nebo na vás svítí, že jo, logicky. No, tak ahoj, proč jsem tady? Jsem tady asi jen tak, protože prostě mě do toho pár lidí vrtalo. Až jsem si prostě řekla, že je asi na čase se trošku zabavit, udělat nějakou prostě parádu, nějakou show, nějakou zábavu. Hlavně pro mě, že abych se nenudila doma. Takže jsem si prostě řekla, že budu natáčet nějaký takovýhle sarapatičky, kravinky, blbůstky, protože to má docela úspěch, ačkoliv to prostě nechápu. Fakt vůbec nevím, co na tom každý vidí. Tak doufám, že i já budu mít úspěch, protože aspoň bude nějaká sranda. Vůbec nevím, co by vás mohlo zajímat, ale vím, že mě hodně lidí sledujou. Každému hodně ležím v žaludku. Těžko říct proč, že jo. Jsem trošku lehce provokativní typ. Mě to strašně baví, mám to strašně ráda. A je to prostě super pocit. Takže si myslím, že bych mohla natáčet vlastně jakoby cokoliv, na jakýkoliv téma, co budete chtít. Protože když už mě prostě lidi hodně řešej, tak jim dám aspoň nějakou možnost nahlídnout do mýho života prostě a udělat nějakou zábavu pro vás. Když už, tak už, jo, logicky. Je to fakt strašně divný takhle se tady povídat sama se sebou. Doufám, že se na to časem zvyknu. No, jak říkám, prostě uděláme to tak, že budu dělat to, co budete chtít vy. Když budete chtít nějaký vlogy, nevím co všechno, tak klidně to udělám. Jenom fakt mám ségru, která to dělá, takže by mi teoreticky a doufám, že i prakticky mohla pomoct. Pak už ani nevím, co bych vám řekla, no. Je to prostě strašně zajímavý, že konečně tady takhle sedím a povídám si vlastně de facto ještě nevím s kolika lidma, ale doufám, že s hodně lidma, protože se mi líbí ty ostatní blogerky a vlogerky a nevím co všechno, jak jakoby natáčej. A že bych to teda sledovala, že jo, logicky. Ale když už se ke mně něco takového dostane, tak se ráda podívám a některý jsou trapný, některý jsou dobrý. Jak který, ale vesměs je to docela fajn. A tak. Takže prostě se mě můžete na cokoliv ptát, cokoliv budete chtít vědět, cokoliv vás bude zajímat, tak se mě zeptejte. Já strašně ráda nakupuju v luxusních obchodech, pouze ve značkových obchodech. Žádný šméčko, žádný léčko, nic prostě. Jenom kvalita. Což si myslím, že by spousta lidí z vás mohla odsoudit, mohla by to dokonce nenávidět, tak jako mě nenávidět doposud moje kamarádi nebo kamarádi. To ne. To nejsou kamarádi, to jsou prostě jiný lidi. Abych nebyla takhle nějak už jako z kraje nějaká to. Takže si myslím, že když už konečně teda tady takhle sedím, tak že by to mohlo být zajímavý. Takže prostě vám můžu ukázat prostě co nosím, kde nakupuju, jak se oblíkám, co s čím kombinuju. Malovat se teda asi jako úplně nemůžu, nebo neumím, protože moje malování probíhá stylem, že prostě si ráno navlácám na sebe make-up, pudr, snažím se fakt lehce udělat nějaký ty konturingy a nevím co všechno tady se dělá na tom YouTube. Mně to teda moc nejde, ale Segra mi to trošku naučila, protože to je v tom fakt dobrá. Takže to si udělám a zase. To je prostě that's all. To je fakt úplně všechno. No. Co bych vám ještě řekla? Já nevím, no. Je mi asi tak jako z toho tak nějak všelijak, no. Hlavně, když tady teda vidím také ty světla, to je fakt příšerný a je to fakt crazy, že já až ve svých 21 letech začínám dělat taky nějaké kraviny. Asi se fakt už nudím. Ale zase si říkám, no, tak co, tak bude sranda, bude zabava, aspoň budu mít co dělat po večerech, střídat videa a tak. A uvidíme, no, takže zatím ahoj a mějte se hezky. A doufám, že vás moje kanály, můj kanál, moje videa
budu časem zajímat. Protože to fakt budu dělat upřímně a budu dělat tak, jak to prostě je a tak, jak to cítím, tak, jak mě to baví. Nebudu si na nic hrát, žádný kraviny, žádné blbosti a tak. Prostě deník mýho života. Tak ahoj.